Sej, čou lidi, jak se máte, právě jsem se vrátil zvenku, protože máme málolamů. Sej, čou lidi, jak se máte, právě jsem se vrátil zvenku, protože máme slavnostní znovu otevření krámů. Druhý den jsou otevřený krámy, takže jsem se byl podívat, jak to tam vypadá. A musím říct, že si zase připadám jako mezi lidma, protože jdeme zase vole tindry, peníze na oko, diory, píčoviny, přetvářky holky holky to vůbec nezajímá a kluci jsou zase hrozně drsňáci, který nic nevidí a všechno by zabili, takže tímhle tím bych chtěl znovu přivítat tenhle ten krásný rok, protože se konečně připadám zpátky mezi lidma. Woo, woo, Friday night. Woo, woo, Friday night. Sej, čau lidi, jak se máte, zdraví vás 6 liter u dalšího dílu názoru z Gauče, tentokrát na téma slušné vychování. Vůbec jsem nezvažoval, že budu točit na téma slušné vychování, protože jsem ten poslední, kdo by tady chtěl dělat na mé moralisty, na praotec Čech moralista, na praotec X. Já jsem teď z toho vyprsk, už po druhý do objektivu, ty Každopádně, jak říkám, to mělo být to první téma, o kterém jsem měl točit. Proč jsem to neudělal, je, že s nějakým způsobem se mi to úplně vykouřilo z hlavy, nikdy jsem to neplánoval, každopádně, co mě k tomu přivedlo. Na tomto kanále se snažím točit jak o holictví, tak o službách celkově, protože jsou nějaké věci, které mi přijdou, že jsou tam prostě dosud nezažitý a je to pro mě nepochopení. A co mě k tomu navedlo? Protože když jsem měl, když jsem měl včera vlakem, jel jsem třeba plácnu někdy okolo 8. nebo 9. hodiny, přestože měl ten vlak hodinu spoždění, tak jsem si vlastně chtěl sednout do jídelního vozu a dát si prostě něco k jídlu, nějaký pití, prostě jsem tam sednout, nikdo tam nebyl, tak jsem si říkal, to je super, na něco se tam podívám, udělám nějakou prostě produktivní práci. Každopádně chtěl jsem si tam sednout a přišel jsem za paní, protože tam nechodili ty číšníci no rozdávat, no rozdávat to jídlo, protože kvůli covidu se nesmí rozdávat, ale můžete si ho vzít, jak mi paní řekla, a můžete si ho s sebou, buď to do toho kupéčka, nebo do toho otevřeného prostoru nějakého. Každopádně ho nes nesmíte jíst prostě v tom restauračním voze. Tak jsem přišel za tou paní a říkám, dobrý den, co tady máte? A paní mi odpověděla, no tak ta, tady ne, co je to napsaný zase, no, tady prostě, no, co je to napsaný a říkám, ty vole, to za zbor. Jak jsem se podíval, jak jsem se začal jako koukat, co tam je, teda, co tam je v tom meničku napsaný a do toho přišel nějaký kuchař, který se jmenoval, nebo paní zavolala, Franto, co tam ještě, má, co tam ještě máme v tom jídelníčku, teda, co tam ještě zbylo teda? A Franta přišel, kuchař Franta přišel, úplně nasranej, teď to strhnul a řekl, to už tady nemá vůbec být tohleto, to už tady vůbec nedělám tohle. A já jsem si tak jako říkal, co si z této služby normální člověk jako může vzít. Samozřejmě díky tomuhle jsem se nedal vůbec nic, protože pomyšlení, že takovýhle imbecil kuchař Franta by mi dělal potom jídlo, takovýhle idiot nasranej, tak jak by to asi tak chutnalo. A to je téma vlastně, který mě přivádí úplně ke všem dalším profesím. Může to být elektrikář, zedník vole, tesař vole, holič vole, Cokoliv vole. Může vole to být švec bod, nebo já nevím, úplně cokoliv, na co se to vztahuje. Prosím vás, a pokud si v roce 2021 nikdo neuvědomil, že základ je laskavý přístup zaměstnance, kurva, tak v tom odvětví nemá co dělat a má zkrachovat. Pokud si do píči někdo neuvědomil do tohohle toho roku, po roce korony, kdy bylo všechno zavřené, kor ještě v restauračním, prostě, v, v restauračním zařízení, pokud si někdo neuvědomil, že laskavý přístup k zákazníkovi je bod číslo jedna kurva, tak v tom odvětví nemá co dělat a má zkrachovat. Takovýhle člověk nemá na trhu co dělat, aspoň z mého úhlu po pohledu. A já nejsem nějaký morální zastánce, který má říkat, jako, že jo, ty máš na to právo být tady a ty na to právo nemáš, ani omylem, ale čistě. Pokud se někdo stěžuje na to, že mu nejde biznis a chová se tímhletím způsobem, tak se mě kurva nezlobí nikdo, ale takovejhle člověk v tom nemá vůbec co dělat. Já vím, že kuchař Franta nejspíš je placený prostě od českých drah, což je státní podnik, takže mu je de facto úplně uprdele, si tam udělá vole denně 100 řízků nebo 500 řízků nebo vole milion, vole baget, nevím. Tomu je to evidentně úplně uprdele. Ale s takovýmhle přístupem se nesetkávám jenom prostě ve státním, jako ve státním podniku. S takovýmhle přístupem se setkávám běžně v krámě s oblečením, vy pozdravím, vole, já nevím, třeba já furt to nechci, vole, mluvit tady dokola, koho zdravím a kdo mi neodpovídá, no už to potom působí, že jsem jak nějaký pacient, který si hrozně dává záležet na tom, jako kdo mu odpoví na dobrý den, tak mu odpoví, jaký dobrý den. Ale je to spíš něco, co představuje gro těch služeb. A já si myslím, že co si lidi neuvědomujou, a je to pro mě nepochopitelné, vy jste kurva v té práci jenom díky tomu, že tam ten zákazník přijde. A o něj se do píči máte postarat. Nejlíp, jak umíte. A pokud to neděláte, tak si nestěžujte, že věci stojí za hovno. Nemluvím přímo k vám, mluvím spíš jako by obecně, ale každopádně, když to podám tak, že mluvím k vám, tak to má větší razanci, proto to používám. ale hele, opravdu je to, já nechápu, jak můj táta vždycky říká, že ty vole evidentně v této tý, tý republice může podnikat každý. Ono to opravdu tak vypadá, ale já jakoby nechápu to, když si někdo e, e, bavíme se o nějakém, buď to majiteli podniku, nebo prostě někom, kdo má svůj vlastní podnik, jako ani nemusí mít zaměstnance. Třeba dejme tomu, jo, kdo si stěžuje na to, že jeho podnik neprosperuje a pak tam přijde zákazník, chce si něco objednat a dostane za to zpátky seřváno. Jak je tohle kurva možný, že takovýhle lidi ještě můžou dneska podnikat? Já to nechápu třeba. A jak říkám, já nejsem tady žádný ty vole praotec Čech, jo, abych tady ty vole poučoval o tom, jak má vypadat republika. Ale to je prostě něco nad čím žasnu, proto jako se o to chci s váma podělit. Protože by mě zajímal třeba na to jako váš přístup, jo. Hele, třeba jo, k našim rodičům přišel elektrikář. Ten člověk řekne takhle, jo, dobrý, já dal bych si kafe třeba, jako by, jo. A prostě, já úplně nechápu jak je možný, že ty lidi se chovají stylem, jakým, se, jakým jedna, jo? Prosím vás, teďka, abych zase to použil pro lidi, který takovýhle absolutně nejsou a vím, že jich je spousta, já jich znám hodně, co jsou naprosto ochotní, tak prosím vás, směrem k zákazníkovi se používají fráze typu, a já to používám i vle já jako zákazník to používám vle k lidem, vle, se kterýma se bavím, který tam jsou zaměstnaný a říkám jim, dobrý den, prosím vás, nezlobte se, bylo by možné, kdybyste byla tak ochotná, kdyby šlo náhodou zařídit, byl, by, byl bych vám hrozně zavázaný. Takovýhle fráze používám já, když si jdu něco třeba koupit, vole jak jídlo, tak oblečení, tak cokoliv a vy pak přijdete a zaměstnanec tam na vás vypálí takovouhle mrtku normálně. Nad tím normálně neosobně, osobně, nad tím letím zůstává rozum stát. A já upřímně nechápu, jak je možné, že některé firmy si tam drží takovýhle zákazníky a pokud jim málo platí, tak se vůbec nedivím, protože tam nemůžou najít nikoho jiného, protože uh, dneska si majitelé firm pořád myslejí, že za volé 10 tisíc tam volé nebo 15 tisíc, to je jedno, tam uh, dostanou lidi, kteří budou hrozně chtít pracovat. A pak se všichni diví, že tam nemůžou najít schopný lidi, když jim dají prostě, když jim dají prostě 15 tisíc. Jako, uh, upřímně, jaký rozumný, vzdělaný, chytrý člověk, ochotný prostě nějaký zodpovědný půjde dělat za takhle málo peněz. Oni se takový lidi najdou, já vím, že takový jsou, ale moc jich není ty vole. Proto já nechápu, že pokud nemůžu najít nikoho, kdo se do té práce, nemusí tam přímo těšit, já vím, že vole, já jsem vole, deset let strávil po práce, které absolutně nebyly vole, žádným mým naplněním, jo? ale úplně žasnu z té totální neochoty těch lidí v práci. Proč si kurva všichni dávají záležet na tom, aby měli lidi maturity a vysoké školy, když ty lidi se tam pak chovají jak nepříjemný kokoti a nikdo si u nich nic nekoupí kvůli tomu, že jsou nepříjemný. Mě nezajímá v tom krámě, jestli ten člověk má maturitu, výučák, základku, mentálku nebo vejšku. To mi je úplně uprdele. Ale zajímá mě, jak, jak se ke mně ten člověk přeci chová. Protože pokud se ke mně chová špatně, tak pak už mě v tom podniku přeci neuvidí. A já jako, já to pořád jako nedokážu pochopit. Proto bych chtěl apelovat na všechny lidi, kteří jsou chytrý a píše mi spousta. Spousta z vás mi píše prostě věci, díky kterým taky žasnou, jak věci prostě le některý fungují. A přesně fráze, laskavý fráze vás donesou v životě úplně nejdál takovýhle ty oprsklý dementi, já jsem v životě nezažil, aby někdo byl oprsklej dement a něčeho v životě dosáhnul. Ale samozřejmě nebavíme se třeba o bojových sportech, tam je tohleto žádoucí, jo? a nebavíme se o, dejme tomu, hudebních hvězdách, tam si každý myslí, že když bude mluvit jak čůrák, takže to znamená, že tím víc je Justin, no napadl mě Justin Timberlake, to je zrovna super umělec, ale, ale doplňte si za tím někoho jinýho, že všichni si myslí, že budou, já nevím, hrozný gangstři, když budou prostě mluvit, uh, jak kreténě a odsekávat a dělat tuto držky. Prosím vás, na tohle nejsou normální lidi zvědaví. Pod to bych se normálně podepsal. Nejsou, určitě. A to si ani nemusíme pokládat jako otázku do diskuze, jestli na to někdo je zvědavý nebo není. Věděte, na něco se podívat, něco si koupit a ten člověk tam má být obslužný a pokud není, tak tam nemá pracovat prostě, to je takhle jednoduchý. A já, já zase, jak ty vole, když se poslouchám, tak já jsem úplně jak ty vole vrchní moralista armády, ty vole, no generál moralista sexliter, ty vole. <laughs> Ale fakt mě to prostě, tohle to mě ty vole, na tom, jak zaráží, tak mě to na jednu stranu mrzí, ty vole. A já se zase tady nechci vykreslovat, jak nějaký ty vole Bůh, který ke každému chodí a úplně laskavě na tom obláčku tam přijede a zahrne ho tou láskou, ty vole. Ale prostě tohle to jsou věci, kterými přijdou v biznesu naprosto klíčový, laskavý jednání a úcta, nějaký respekt k tomu zákazníkovi, mi přijdou jako stěžejní. Protože já tohle to dělám směrem k těm, k těm lidem, kteří jsou tam zaměstnaní, přijeme to úplně normálně, A pak frajer, který je tam zaměstnaný, takhle vás vypálí a mu to úplně opíči. Takhle vám to vypálí a přije domů ty vole za starou a bude si tam stěžovat, tak život na píču ty vole. Lidi nechodí, zase mě vyhodili ty vole. nebo že dělá vole 10 let v píčovině. No, bude by ne, kurva, protože ten člověk si doteďka neuvědomil, že on je tam jenom díky tomu, že tam ten zákazník přijde ne kvůli jeho skurveným schopnostem vole. On tam je opravdu jenom díky tomu, že tam ten zákazník přijde a až ty schopnosti jeho můžou přesvědčit potom toho zákazníka o tom, jestli tam chce jít nebo nechce. Ale může to být mistr světa a pokud to bude čůra, tak vám garantuju, že k němu stejně nikdo nepřijde. Tohle to platí jenom ve stříhání nádherně. Pokud bude holič kokot, alebo je nejlep, nejlíp stříhat na světě, ty lidi mu tam nepůjdou. Ty lidi mu tam prostě nepůjdou. Naopak, pokud člověk bude příjemný, vole, zábavný, prostě hodný člověk, ze kterého budete prostě cejtit, že vás vole tamhle s váma nevě, nevojebe ty vole za rohem, tak takovýhle lidi ty vole prostě těm se daří. Proto bych chtěl apelovat na všechny, samozřejmě to, o čem mluvím, není jako na vás, že vy byste byli jako dementi, co zatím sedíte, kterým bych to chtěl vysvětlit. Je to spíš jako k zamišlení pro lidi, co se snaží, aby si opravdu dali pozor na tyhle ty fráze a používal je. Přesně, dobrý den, nezlobte se, mohl bych se vás zeptat, kdybyste byla tak ochotná, bylo by možné, a pokud ano, šlo by to takhle, a kdyby to nešlo takhle, bylo by možné nějakým způsobem to zařídit takhle a takhle, pokud ano, byl bych vám za to moc vděčný. Byla byste fakt zlatá, nebo byl byste zlatý, moc bych si toho vážil. Tohle jsou kurva fráze, které otvírají dveře a člověk, který je nepoužívá, tak si ty dveře sám, za, sám zavírá. Tohle by bylo, bylo všechno k moralistickému k dílu o slušném vychování, každopádně za tím, co tu říkám, si stoprocentně stojím a vím, že tohle je, je ten základní klíč úspěchu, o kterém jsem si myslel, že o něm ani mluvit nemusím, ale jak jsem říkal, byla to chyba, protože o tom jsem měl mluvit jako první. Konec tohle moralistického dílu, moc vám děkuji, že jste se koukali. Rád by, mě, rád by mě, zajímal by mě váš názor. Na slušný vychování a zajímalo by mě, jak vy třeba vidíte služby dneska, samozřejmě já chápu, že některý lidi nemají náladu, prosím vás, úplně to chápu, proto pokud to není extrémní, tak to vůbec neřeším, řeším opravdu jenom jako extrém, jo. nebavím se o tom, že někomu řeknete dobrý den a on řekne jo dobrý den, prostě člověk nemá náladu ty vole, to je úplně pochopitelný normální, jo. bavíme se o těch extrémních případech. Zajímal by mě váš názor, pokud na to máte stejný názor, nebo jste zažili nějakou situaci, která vás úplně stejně takovýmhle způsobem buď to šokovala, nebo zaujalo, ať jak ho tak v dobrém slova smyslu. Zažil jsem spoustu zaměstnanců, který byli naprosto perfektní, i spoustu samozřejmě majitelů, který byli úplně perfektní. Ještě jednou, pokud byste měli nějaký takovýhle zážitek, hoďte mi to sem dolů do komentářů, anebo mi napište mu na můj Instagram six.litre. Hned jak budu moc, tak vám na ten komentář rád odpovím, rád vám k tomu hodím nějaký svůj názor, pokud vás bude zajímat. A uvidíme se zase u dalšího videa. Tentokrát už to bude zase něco přímo ostříhání. Díky mu, že jste se koukali, mějte se hezky a ahoj. Se